dneska se v GTA 5 pokusím proměnit do King Konga. Jo, a možná se mi podaří proměnit i v King Kong boha. Lidi, koukejte se, právě se nacházím na vrcholu Mount Chiliadu a King Kong by měl být údajně zavřený tady v tomhle vězení. Já vám ho hned ukážu. Tady v tom není to moc vidět, je to rozmazaný, protože je mlha a já hned běžím dolů a musíme se tam dostat a musíme ho osvobodit, aby jsme se taky dokázali proměnit v King Konga. Každopádně tady není vůbec žádný auto nebo nějaký dopravní prostředek a od vás budu potřebovat jednu věc. A toto, abyste klikli na tlačítko lajku a mě to tady spavne nějaký auto, OK? Takže 3, 2, 1, teď! Wow, tak tohle je mega cool auto, moc děkuju. Takže já nasednu dovnitř a jdeme do toho vězení za King Kongem. Musíme se teď nějak dostat dolů, tak snad nevybouchneme. O můj bože, to jsem nezvolil zrovna tu nejlepší cestu. Každopádně tohle auto vypadá, že je hodně odolný. A musíme se co nejrychleji dostat do toho vězení, než King Kongovi něco udělají. Už se blížíme, můžete to vidět přede mnou. Kámo, co tady pro boha děláš, když jsem do toho málem naboural? Nevím, jak moc blízko k tomu můžeme zajet, protože já na sebe nechci zbytečně upoutat pozornost. Kdo ví, co by s ním pak udělali, nebo kam by ho ukryli. Ale tady to můžete vidět už před náma a nevím, jak se tam dostat. Fakt netuším, jak se tam dostat. Budu muset něco vymyslet. Tak, už jsme skoro u vchodu. Pane, pustíte mě dovnitř? Kam jedete? No víte, já tam jedu za svým kamarádem, on je tam ve vězení a já ho jdu navštívit. Dneska jsou přece návštěvy, nebo ne? Samozřejmě, tak to můžete dovnitř. Paráda, dostali jsme se na parkoviště. Každopádně, já si nějak musím dostat dovnitř a to ještě musíme vymyslet, protože oni mě určitě zatím King Kongem nepustí. King Kong je jakoby jeden z nejhorších vězňů, co tady jsou. Přece jenom je to King Kong, takže to dává smysl, ale já si myslím, že se nějak dovnitř dostaneme. No, jak se na to koukám, tak tady tenhle policista si tady kouří cigaretu a nikdo se tady nějak na něj nekouká, nikdo ho nehlídá a mě napadlo, že bych ho mohl potaj nějak sejmout a vzít mu klíče, abych se dostal dovnitř. Takže mi držte palce, ať to nikdo nevšimne. Bum! Nice! No nic, jsem trošku odkrvel, ale já jdu dovnitř. Myslím si, že teď by to mělo vyjít. Oh no, vypadá to, že i tak po mně začali jít. Tak tohle se mi vůbec nelíbí. Rychle, ale rychle. Musíme zjistit, kde je King Kong a musíme ho dostat pryč. Běžíme nahoru, běžíme po těch schodech. Jako já nevím, jestli se mám vůbec bránit, protože pak nastoupil tam ještě mnohem větší pozornost. A dvojka, jako podle mých informací by měl být někde tam, někde tady vzadu, v tamté části. Takže odsaď musím úplně proběhnout celý vězení tady přes ty střechy a musím ho osvobodit. Oh no, já jsem tu střechu myslel. Vůbec nevadí, to vůbec nevadí. Běžíme, běžíme. Ztratím se tady mezi vězněma, ztratím se tady ve křoví. Let's go, let's go. Tady vylezu na střechu. Oni musí hlídat ty vězně, takže se teď tolik nesoustředí na mě, což mi získává nějaký čas. O, tady tohle musíme sejmout. Tady by měl údajně být v té čtyřce. O, super, dveře se mi otevřely a je tam nebo ne. O, cool, on je tady. On je tady, kámo. Musíš jít se mnou, ale ne, počkat, když to není King Kong. Tohle je nějaká normální gorila, takže my budeme muset ještě nějak toxicky vylepšit za pomocí nějaké jaderné síly. No, nevadí, nevadí. Jako lepší než nic, proč máš vůbec to AKčko, kámo, to nechápu, no pojď se mnou. Musíme se dostat pryč, a to nebude vůbec lehký. Běž za mnou, rychle! Nesmí tě sejmout! Musíš se se mnou dostat do bezpečí! Rychle! Co dělá? Co dělá? Vůbec s nima nefaj tě a utíkej! No tak pojď do auta! Rychle pojď do auta! Zalez do toho auta, za mnou odjíždíme! Dělej, dělej! Nasedej do auta! No tak policajtům se nám podařilo zdrhnout King Kongu, i když podle mě ta nejseš King Kong, seš jakoby takovej opičák spíš. Podle mě to spíš nějaká gorila, i když jakoby King Kong je taky gorila. Každopádně ho potřebuji vylepšit a to uděláme tak, že ho musíme vykoupat v toxické vodě, která se nachází. Já vám hned ukážu, kde se nachází. Hlavně jsem rád, že se nám podařilo se třeba s policajty, protože už mohlo být tady po tomhle našem kámošovi. I když já vám řeknu tajemství, on to úplně není zas tak můj kámoš. Já ho sebou vezu proto, aby potom, co se tam vykoupu s ním, se stal King Kong i země, což bude podle mě mega cool. Někde tady by to mělo být podle mých informací. Jak se dostaneme dovnitř, jest tady. Paráda. Jedem, jest tohle ta černá voda, kterou potřebujeme. Ta prostě tmavá, toxická voda, plná nečistot. Jdeme se tam rychle vykoupat, kámo. Jdeme se tam rychle vykoupat. Nech se máme dostat dovnitř. No, prostě se tam dostaneme, takže to tady přelezem. A v tom vrtulníku by měl být náš doktor, co by nám měl poradit, takže já tam běžím za ním. Je tohle ta tekutina, ve které když se vykoupu, tak se ze mě stane King Kong, když tam se bude tady tenhle ten můj gorilí kámoš. Jo, to je přesně ona. OK, takže mi nezbývá nic jiného, než tam skočit, takže pojď se mnou, King Kongu, i když podle mě King Kong nejseš. Pojď se tady pořádně vykoupat v té vodě. Já už to cítím, já už to cítím. What? To nemyslíte vážně, lidi, co se to ze mě pro boha stalo, jak jsem obrovský, ale tohle ještě není úplně ten největší King Kong, já se dokážu jakoby vylevlit a budu ještě cca dvakrát až třikrát větší a ještě cca dvakrát až třikrát silnější, každopádně koukejte se na mě, všichni vedle mě jsou jak mravenci, počkat, počkat, ty auto, dokážu třeba vzít auto do ruky, jako měl bych.
Já prostě bouchnu do země a ty auto se tady úplně rozletí. Tohle je crazy. Vylevlím se tak, že se mi podaří dostat na vojenskou základnu a ta by měly mít údajně. Nejsem si 100% jistý, ale údajně by tam prostě měly mít nějaký speciální jídlo, co je radioaktivní. A díky tomu se zvětším a vylevlím se na dalšího King Konga. Když já si chci ještě vyzkoušet tohle, on má strašně moc speciálních schopností. BAM! Tohle je crazy, když já jsem úplně obr. Koukejte se, já mám tolikhle schopností, tak tohle je extrémně crazy. Co si dáme jako první? Eat target? Já s tím... Viděli jste to, já jsem to auto prostě rozpácl v rukou. Je tady někde nějaký člověk, nevím, jestli dokážu sníst člověka, protože to mě taky mohlo trošku přidat sílu a velikost. Oni tady všichni utíkají. Ukažte, já jsem ho fakt sníst. To nemyslíte vážně, já jsem prostě snědl člověka. Vem ho, King Kongu. Jo, jim. Zkusíme tenhle heavy punch. Do čeho tím heavy punchem bouchnem? Jako já jsem strašně vysoký na to, abych do někoho tím bouchl, protože to jak bouchá do lidí, co jsou na mé úrovni a vidíte, že na mé úrovni není skoro nikdo. Já jsem hrozně vysoký, takže tohle asi nepoužijem. A prkat, co dělá tohle? Takhle můžu dát někomu ze spodu prostě zvedáka, ale já to nedokážu dát žádnému člověkovi, ale do vrtulníku by se to dalo použít. Je někde nějaký vrtulník? Je tady někde nějaký vrtulník, co se mnou má problém. Jde po mně tolik policajtů lidi, ale já si myslím, že se mnou neporadí. Musíme se ale pomalu přesouvat do té vojenské základny, aby jsme byli ještě dvakrát až třikrát větší a dvakrát až třikrát silnější. Ale musím říct, že tohle je hrozně crazy, když ty baráky jsou pro mě úplně jak... Jak nějaký bludiště mini. Musíme tuhle tu ultinu. Takže vyskočím tam, kam ukážu. Jo, tak tohle je hodně dobrý. To je crazy. Když použiju tuhle ultinu, tak já bych toho člověka měl vzít. Jak jsem ho odhodil, dokážu takhle hodit i auto. Neříkejte mi, že takhle dokážu. What? To auto letělo přes půlku GTA světa. No pojďte ke mně, policajti. Tohle je prostě bůh doslova. I když tohle není King Kong bůh, King Kong bůh bude až ten další, uvidíte sami. Já dokážu ještě takhle kopnout před sebe, OK. Dokážu kopnout třeba do auta, nedokážu, to auto je hrozně nízko, já prostě... To jsem zvědavý, jako co se mnou budou dělat v té vojenské základně, protože myslím si, že nejsou zvyklí na takovýhle obří King Kongy. To si fakt myslím, že budou hodně koukat. Stůjte auta, chci zkusit další ultinu. Tohle dupnutí, já to úplně ro... What? No way, já to úplně rozdupnu. Takovýhle dupnutí bych potřeboval, když dupnu omylem na Lego. A tohle jsou mé ultiny. Bob! Další Kong's X, jak to použiju? What? To nemyslíte vážně? To je úplně šílený, já úplně všechno ničím. Koukejte se, já dokážu takhle nést letadlo. Já prostě nesu letadlo, kam s ním mám hodit? Let's go, jdeme sejmout tady tyhle ty vojáky. Nemají si se mnou zahrávat, já se chci dostat k té tekutině nebo jídlu, fakt netuším, co to je. A chci to dostat do svého těla, abych byl ještě větší King Kong. Let's go! Tady na mě asi budou hodně připravení, každopádně, já nevím, jestli se mnou poradí. No, jako zatím jste mi nic neudělali, borci, budete mě nějak zastavit, měl bych být tady v tom velkým hangáru, já si s nimi chci ještě trošku pohrát předtím, než tam vlítnu. Uvidíme, jestli mi něco udělá, jestli mi jak zabrání, protože já jsem King Kong, král téhle planety. Kdo po mně střílí? Kdo z vás po mně střílí? Tam letí letadlo, zkusíme sejmout to letadlo, na to jsem byl celou dobu mega zvědavej. Hop, jump, ne, já jsem obistu. Počkej, já jsem ho trefil za letu, jak jsem to dokázal? Sejmi to letadlo, King Kongu, ono narazilo, já jsem ho úplně rozhodil, ono narazilo. Jako ty letadla moc neví, co se mu mají dělat, co? Ono odletí pryč, ono se mi snaží odletět. Ale já jsem ho nějak rozhodil, ono spadlo, no tohle ne. Po mně vůbec jako nejdou tanky, nebo co? Já jsem si chtěl zkusit pohrát s tankama, jako jestli mě dokážu zastavit nebo ne, ale žádný tady nevidím, jako trošku to na mě působí, jako by se mě ty tanky bály, jo. Oni sem prostě nepošlou žádný tanky, asi ví, že ty tanky, tady jsou, dokážu vzít tank do ruky, že tím letadlem biju do tanku, OK, tak tohle je crazy, kde je ten druhý tank, BOM, A ten tank si už ani neškrtne. No nic, vidím, že oni asi nedokážu zastavit, takže já běžím rychle do toho hangáru si pro tu věc a jdeme se proměnit. Let's go, 3, 2, 1, teď! Co? To nemyslíte vážně? Koukněte se na mě, jak jsem pro boha obrovský. Já jsem fakt dvakrát větší než ten předtím. Mám nějaký schopnosti? Oni jsou teď proti mě fakt úplný trpaslíci. Když já jsem, jak jsem pro boha velký, já jsem skoro velký jak tahle ta věž a ta je strašně vysoká. What? Je ten tak úplně, jo, to nemyslíte vážně. Tohle je extrémní King Kong.
To se s tím předtím vůbec nedá srovnávat. Co jsme to pro boha udělali, lidi? Já jsem ze začátku nevěřil, že to zvládneme. A my jsme se fakt proměnili v tohle Crazy King Konga. Já ho chci ještě trošku otestovat do města, protože on je extrémně silný a velký. Jo, tak tady si běhám po barácích, jako by se nechumelilo. Ty lidi vůbec neví, co se děje, protože to se moc často nestává, že by vám do města vběhl King Kong. Ale ne normální King Kong, ale extrémně velký King Kong. Dokážu vylézt na tenhle barák? No. Zkusíme vylézt na Maze Bank. Jestli dokážu vylézt na Maze Bank, tak jsem prostě už asi dokázal úplně všechno. Maze Bank je totiž nejvyšší budova. Jestli tam ten King Kong dokáže vylézt, tak mě dochází slova, lidi. Jak tady jsou ty auta, oni vůbec neví, co mají dělat. Ty auta jsou úplně bezmocný. Tahle ta autina? Jak vyskočím a oběma rukama buchnu do země. Úplně to tady sejmu, to ne, myslíte vážně. Co tady dělá to letadlo, pojď ke mně blíž. Musím ho sejmout tady tím hákem, co dáváme. Ne, utíkáme. Jak jsem mu tou pěstí úplně rozbouchnul v letu. Ne, co to je, jako proč je to tak OP? Dokáže vylézt nahoru? On to dokáže, já lezu nahoru, lidi. Nahoru, pojď kámo, když já jsem skoro stejně velký jak Maze Bank. Nezabije mě to, doufám. Ne, vůbec mě to nezabije. Oni vůbec neví. Pam, držím nějaký letadlo. Bum, bum. Lidi, dokázali jsme to, že se proměnili na tohle ultimátního King Konga. Napište mi dolů do komentářů, jaký z těch obleků se vám líbil nejvíc. A mě vyhrává tady tenhle ten obrovský. A já vám děkuji za sledování videa. Tohle video už skončilo, tady můžeš mrknout na další dvě videa. Tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.